Potom uvidíme na parketu. A jako poslední už vás nebudeme unavovat, opět odchovankyně Střítežské mateřské školy, třeťačka Ema Zušťáková, tak se mi připrav. A její skladba pro letošní rok 2014. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego.